Dobrý den. Hostem dnešních otázek a odpovědí je radní Libereckého kraje Jiří LeFman Dobrý den. Dobrý den. A mluvit spolu budeme o potravinářském výrobku Libereckého kraje roku 2017. Co to je za soutěž? Tak ta soutěž už je v podstatě tradiční. Je to soutěž o výrobek roku Libereckého kraje. A kdo a jak se do ní může přihlásit? Přihlásit se do ní může v podstatě každá osoba podnikající nebo fyzická osoba podnikající a právnická osoba, podnikající na území Libereckého kraje. Pokud podniká v jiném kraji, tak aspoň provozovna, ve které ten výrobek vyrábí, musí být v Libereckém kraji. Musí být tedy vyráběný, není to tak, že se tady dá koupit, ale měl tak, musí, být přímo, musí být přímo Libereckého kraje. Tak týká se to potravinářských výrobků, což je taková celkem široká škaleta, předpokládám, od mouky po maso, takže zřejmě bude mít ta soutěž nějaké kategorie. Ta soutěž má celkem devět kategorií. Mléčné výrobky, masné výrobky, biopotraviny, alkoholické nápoje, nealkoholické nápoje. Já se ještě podívám, jestli jsem na něco nezapomněl. Ovoce, zelenina a ostatní pekařské výrobky, cukrářské výrobky jsem taky nezmínil a e, kategorie 9 jsou ostatní, což jsou vlastně e, med, lautkářské výrobky, registrované do doplňky stravy a myslím si, že tam vejde i spousta dalších. Tak teď mi řekněte devět kategorií. Předpokládám, že do každé té kategorie se přihlásí spíš desítky než jednotky producentů. Musí být docela složité vybrat, kdo je tedy nejlepší. Určitě to není jednoduchá záležitost. Hlavním hodnotitelem nebo rozhodující skupinou lidí, která o tom rozhoduje, je výbor zemědělství, životního prostředí, nebo členové výboru, takže nemají to lehké, nezávidím jim to. Takže není to tak, že by se třeba nějaký dobrovolník, dejme tomu z regionální televize, mohl přihlásit do subkomise pro masné výrobky nebo pro alkoholické nápoje a trochu vám s tím pomohl? To je zajímavá myšlenka. Já si myslím, že, že, na ní zapřemýšlím, protože taky bych si některou z těch kategorií vybral jako svou cílovou skupinu, ale to tady nebude budu dál rozšířovat. Kdy bude jasno o tom, které, kteří producenti nebo které výrobky, protože se to týká konkrétních výrobků, vždycky získají to ocenění? Tak hodnocení přihlášených výrobků proběhne 22. června v letošním roce a potom bude samozřejmě následovat to příjemné a to je vyhlášení vítězů u příležitosti krajských dožínek na Sychrově v letošním roce. Máte od dosavadních vítězů nebo oceněných producentů zpětnou vazbu, že je jim to ocenění k něčemu dobré? tak přímou zpětnou vazbu nemám. Zatím jsem samozřejmě se potkával s některými z těch, kteří se té soutěže zúčastňují a nehovořili jsme konkrétně přímo o té soutěži. Ale samozřejmě ta zpětná vazba se dá vypozorovat z toho, že se do té soutěže přihlašuje čím dál víc lidí, takže si myslím, že to má smysl pro ty výrobce. Má to takový celkem pěkný resort, který má těch činností celkem hodně, takže teď od oceňování zemědělců a producentů potravin přejdeme na úplně druhou škálu nebo druhý konec spektra zaznamenal jsem záměr pást divoké koně v Ralsku. Tak kdybyste to trochu rozvedl? Tak Takhle zjednodušeně řečeno, ano, jedná se o pastvu polodivokých koní, protože nejsou jako mnoho divocí. Polodivocí koně, vlastně, kteří ne, nepotřebují žádnou velkou péči, to znamená, jsou soběstační. A ten důvod, proč jakoby je vyzkoušet v, tom, v, tom, v té přírodní památce, rálsko meandry, plouční se s konkrétně je to přírodní památka, která byla vyhlášena v roce 2014. A právě tito exmorští pony jsou jednou z, z těch plemen které právě přispívají k péči o tu krajinu, nebo respektive se o tu krajinu starají tak, aby, tak, aby jsme ji nemuseli sekat, když to řeknu úplně zjednodušeně. Tak a to je nápad originální Libereckého kraje, nebo jste se někde inspiroval? Není to nápad Libereckého kraje, s tím nápadem přišla společnost, obecně prospěšná společnost Česká krajina, která vlastně už druhým rokem tu metodu úspěšně provozuje v bývalém vojenském prostoru Milovice kdyby se to mělo realizovat v Rálsku? No, tak tady konkrétně v této naší lokalitě jsme na začátku těch jednání, protože samozřejmě je to otázka i souhlasu vlastníků těch pozemků. Ne, všichni jsou, ne, všechny ty pozemky jsou ve vlastní libereckého kraje. Takže eh, jednáme o, o těch postupech, o těch jednotlivých krocích, tak, aby se dala co nejdříve podat žádost do toho programu Ministerstva životního prostředí. A z toho programu by vyplynulo, co, že vám sem ministerstvo rodá stádu nebo nějaké peníze, za které nakoupíte stádu? Stádu si nedokážu představit, ale, ale, samozřejmě vždycky jde o peníze, takže tady to je dotační titul, na který je možnost získat, až 85% dotace a právě žadatelem by měla být Česká krajina a obecně prospěšná společnost. Tak jenom si říkám, že to Ralsko bude taková trochu divočina, tak už s vaším předchůdcem jsme mluvili o tom, že tam je smečka vlku, tak tam tedy budou divocí koně, jsou to věci, které by si mohli třeba vzájemně škodit? No, nedokážu říct jednoznačně. Samozřejmě ten vlk přeci jenom, přeci jenom asi, nevím, jestli by se dokázal poradit i s tím exmorským pony, s tím letím koněm, To zase nejsem takový odborník, ale asi těch vlků tam není tolik, aby nějakým způsobem to ohrozilo ten záměr. Tady si myslím, že to může přispět zase k tomu, ke zvýšení atraktivity toho území. Takže kromě toho, že kraj ušetří nějaký 400 tisíc ročně za údržbu, za sekání těch, té přírodní památky, těch meandrů Ploučnice, tak samozřejmě ty koně jsou atraktivní pro turisty a myslím si, že, že si výjdou stříci s vodáky a podobnými aktivitami, které tam probíhají. Jiří Lefelman byl hostem dnešních otázek a odpovědí. Děkuji, na Děkuji taky moc.